Vážení spoluobčané, v tomto březnovém vydání videozpravodaje vás zavedeme do multifunkční sportovní haly. Poté slavnostně zahájíme provoz na cyklostezce vedoucí do sousedních Otnic a pozveme vás na akce, které se uskuteční v měsíci dubnu. Současně bychom vás rádi seznámili s připravovanými investicemi, které se uskuteční v letošním roce 2024. V roce 2023 byla postavena a slavnostně otevřena tato hala, která umožňuje sportovní vyžití v různých sportech, a to napříč věkovými kategoriemi. Nevěříte? Pojďme se tedy společně podívat, jak si sportování užívají naši čilí úještí seniori. Zdravím všechny přátelé klubu seniorského ČUS v ujezdě u Brna. Je to čilý ujezdský senior, který už třetím rokem pořádá akce pro seniory. Teď se nacházíme v nové hale, kde hrajeme šipky. Pořádáme další kulturní, školící a sportovní akce. Těšíme se na další spolupráci a doufáme, že budeme mít krásné setkání i s dalšími seniory z místního okolí. Důkazem, že hala je skutečně pro všechny, je i tato nově vybavená posilovna. Jsem moc ráda, že se podařilo dnes zahájit provoz na této naší úplně první cyklostezce. Tato cyklostezka vznikla díky spolupráci se sousední obcí Otnice. Konečná cena této cyklostezky byla ve výši zhruba 16 milionů korun, včetně DPH. Získali jsme na ní dotaci z Ministerstva pro místní rozvoj ve výši 85%. Je to úžasné dílo a věřím, že všichni, kteří pojedou do Otnic, si je budou chválit. Já bych chtěl ujezdu pogratulovat k nové cyklostezce, protože vím, co to vezme práci, aby se nová cyklostezka naplánovala, naprojektovala, povolila, postavila. Takže velký respekt, že se to tady podařilo. Já jsem si tady mohl vyzkoušet několik cyklokuriozit, což mi dalo trochu zabrat, a taky se mně líbí, že tato cyklostezka je kuriozní v tom, že většinou se cyklostezka staví do školy, do práce a podobně, a tady se postavila cyklostezka do cukrárny. Tak doufám, že si tento cíl vybere co nejvíc lidí z ujezda i z Otnic. V letošním roce naše zastupitelstvo města schválilo následující investice. Zintenzifikujeme naši čistírnu odpadních vod. Rozšíříme komunikaci k mateřské škole, včetně zbudování parkovacích stání. Provedeme opravu chodníků na ulicích Na Zahrádkách a na 9. května. Pořídíme komplexní informační systém, včetně digitální úřední desky. A tady za mnou bude stát nové workoutové hřiště. Věřím, že se uvidíme na některé z připravovaných akcí v měsíci dubnu. Ku příkladu hned 6. dubna na pravé moravské zabíjačce. Dále vás zveme například na velikonoční koncert, turnaj ve stolním tenise, vinaři nás pozvou na výstavu vín, poté uklidíme naše město v rámci akce Uklidíme Česko. A závěr měsíce bude patřit mistrovství republiky ve stolním tenise v kategorii 17-letých a pálení čarodějnic. Doufám, že jste si užili krásné velikonoční svátky a budu se na vás těšit na některé z připravovaných akcí či příštím díle videozpravodaje.